The very next day, you gave it away. This year, to save me from tears. Dobré ráno. Ne? Už je čtvrt na tři, není ráno. Tak, já jsem teď přijela z práce. Asi tak před 2 hodinama. A jak jste mohli vidět v jednom z těch záběrů, tak ano, ještě máme nevybalený na zemi kufr s věcma. Takže nechce se mi do toho. A dneska nás teda čeká věc, na kterou jsem se těšila od 1. prosince, možná i dřív. A to bude zdobení teda stromečku. A tenhle rok je to trošičku jiný. Tím, že s Marou máme poprvé vlastní stromeček. Vždycky jsme měli stromeček jakoby u Marových rodičů a u našich rodičů, u mých rodičů. A zdobili jsme tam, jenomže dneska budeme kupovat úplně první náš společný strom, což je úplně hustý. Teda strom, on to bude spíš takovej mini stromeček, který tady budeme mít na pračce postavený. A ozdobíme ho hezky a budeme prostě mít takhle poprvé. Poprvé budeme mít svůj stromeček, já s tím mám úplně radost. A mohli jste vidět, že jsem nakupovala, asi 3 dny v kuse jsem nakupovala dekorace teda a ozdobičky na ten strom. No a ještě předtím tady musím trošku pouklízet. Chtěla jsem vás původně vzít na dům, podívat se na hotovou střechu, protože už máme fakt jako úplně do posledního detailu hotovou střechu a já jsem ji ještě ani neviděla. A chtěla jsem se společně s váma na to jít dneska podívat, ale úplně vám to nechci slibovat, protože čekám na Maru, který končí o 3:30 a o 3:45, než dojedem tam, kde bydlíme, tak by asi byla tma. Takže úplně nevím, jestli vám to ještě dneska ukážu, každopádně vy to uvidíte, jestli vám to ukážu. A když ne, tak samozřejmě tam budeme o víkendu, takže bych vám to ukázala třeba o víkendu. A ještě jsem teda dozdobila tady to nade mnou, dala jsem tam fotky na tu nástěnku a vyměnila jsem tam tu fotku uprostřed s tím zlatým rámečkem. A tady máme takhle pár dekorací a je to úplně vánoční tady. Tam bude stromeček. Tady a mám tam už tu fotku danou v rámečku. A nevím, kam dám tu hvězdu, protože fakt tady toho místa jako úplně není moc. Já si prosím vás asi po týdnu jdu umýt vlasy, protože jsem na to ještě neměla čas. I've been feeling so small,
Watch the clock ticking off the wall. But tonight I let it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself. I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out so. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Ooh, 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 ooh. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. S kufrem se ještě nic nezměnilo, to se mi fakt hrozně nechce. A teď tady do koblince vyměnit mističky. Tady ty jsem vám ukazovala, ty růžové jsou z Kiku. A tady tyhle jsou fakt už hrozný, úplně, no, hrozný. Takže tady má koblinka jednu mističku, druhou mističku s vodičkou. To vypadá líp. Já jsem se teď už nachystala konečně, nebo tak jako skoro, ještě mám pyžamový kalhoty, ale za asi 15 minut jedeme s Marou vybírat kliky na dveře a budeme vybírat jakože na hlavní vchod takovou tu kliku, budeme mít takovou dlouhou, takže se jdem na tom už domluvit, protože už to musí být vybraný. Protože už se to bude jako vyrábět a někdy v lednu by se měly už ty dveře dávat, jakože nasazovat, a tak to jdem prostě vybrat. No a potom pojedeme teda do Hornbachu a koupíme stromeček a já chci ještě koupit takovou tu šňůrku, jak jsem vám ukazovala, takovou tu přírodní na dárky, tak schválně, jestli to zapomenu. Takhle mám aspoň důkaz toho, že jsem to říkala, že to potřebuju koupit, a pokud to zapomenu, tak jo. Pomrč. Ježiši Maria.
Tak já nevím, oni jsou všechny křiví. A tohle je velký. No. To je zima. Co si o tomhle myslíte? No. Odsud Maru je to úplně křivý, on je úplně... Mně se tenhle líbí. Já vím. Ukáž. Jo, ten je roztomilej. Jo, ten je hezký, Maru, ten se tam přesně vejde. Je chudák stromeček. Maru, to není umělý. Tak něco si mě koupím. Že co? Koupím chudáček. Vezmeme stěnýho škaredýho stromečka. Proč jsou všichni tak divný takhle? Ale počkej, ty není zas tak škaredej. Odsud je hezký. Jakor je taky pokřivený trošku. To nevadí, ne? Červený květináč? Nebo tenhle květináč? Tenhle. Yes. Musíme ještě podívat tady na tenhle, jestli náhodou nebude hezčí. Ukaž. Tak, dáme k sobě, ano. A tam jsou aj ty baňky. No, jako líbí se mi asi, já nevím. Já se nemůžu rozhodnout. Ještě jsme si našli tady takovejhle květináček. Takovej bílo-béžovej. Vypadá hezky. Já se těším, až ho budu zdobit. Chudák špička. Je tam. Nevejde. Co s tím pak? Koblí. Koblí. Koblí, pojď si podívat. To je tvůj první strom vánoční. Ten je co, Koblí? Dívej. Koblíku. Pojď. Dívej. Líbí se ti? Líbí se ti ten strom? Koukej. Asi jí to nebere moc. Ježiši. Chtěla jsem vám ukázat, jak dáváme stromek tady. Máme ho přímo uprostřed tady toho bytu. Co jsi? Tohle. Já vidíš to bratý. Chtěla jsem vám ukázat, jak tady dáváme stromek prostě. A místo toho je tady největší bordel na světě. Rozpadla se skříň a tak. Takže já si tady pro uklidnění jdu zapálit svou svíčku. A ochudím vás dneska teda o dekorování stromku. Protože, teď mi to málem chytlo vlasy. Protože prostě dneska už na to nemám, jako doufám, že to pochopíte. No, ale já dneska už nemůžu vůbec, takže doufám, že to pochopíte a dekorovat budu zítra. A už se na to těším. A bude úplně hezký tady hrozně. Tak tu máš teda holka pěkný smůlo. Tak jo. Stromeček. Tum, turun, tutun. To je ale krása. To je ale krása. Ten květináš je strašně velký, víš, jak ten strom. To je ale krása, Maru. Máme stromeček.
čau. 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 Dobrá večeře dneska. Jo, byla dobrá večeře. Měli jsme výbornou večeři v restauraci pod Lípami. Já jsem měla žebírka na barbecue omáčce s výborným domácím chlebíčkem a s nejlepším koleslavem, co jsem kdy měla. A Mara měl burger. No a já myslím, že to bude všechno pro tohle video, pro tenhle vlogmas další. A uvidíme se zítra. A uvidíme se zítra u zdobení stromečku. Na co se těším asi ze všeho nejvíc. Společně s balením dárku potom. Takže jo, doufám, že chápete, že už se mi nechce dneska. Mějte se krásně a pa.